že Meka se to že se dostane od výšku na tak jednou jsem říct. Já jsem jako možná, že možná se bez mobilní formatky kouta a to se bude brškouka. Že já, mezi náma Jirka přeskočí, ať si z toho hlava zatočí. Chtěla bych se svítit úplně do nás, chtěla bych se být mezi náma. Tak pojď být rozjedem to na plno, mám ráda, když přijdeš, že to je mé jméno, sedí se na mě, na mrtvě mi záda a pak uvidíš, že toho zvěde záda. Mám to ode, nebude to píšat a ty u toho nebudeš ani moc dýšat. Čia, mezi náma jiskra přeskočí, až si z toho hlava zatočí, chtěl bych si slít úplně do nás, chtěl bych si být, mezi náma, chtěl bych si slít úplně do nás, chtěl bych si být, mezi náma. Čia, hokej repují, kud se se pojí, tak to čekuj. Čia, čia. Oh. Já jsem Kristy, já jsem Niggy, tak to čekuj na Facebooku a dej nám like.